Přestože letní počasí ještě zdaleka neskončilo, hokejová sezóna, jak skalní fanoušci dobře vědí, už začala. Ta tachovská příjemnou novinkou. Máme novinku, protože HC Tachov bude hrát momentálně v této sezóně jako samostatný klub a je výborné, že máme všechny kategorie od těch nejmenších až pomůže. Začátek sezóny na tachovském zimním stadionu proto bude opravdu slavnostní. Chystá se velká akce, ta akce se jmenuje Týden hokeje a je to akce, která je podporovaná Českým svazem ledního hokeje a my budeme první klub v republice, kde se tato akce bude konat. Protože ale půjde o akci de facto náborovou, na jakou věkovou kategorii se především soustředíte? Tato akce je vyloženě určena pro děti 4 až 8 let, ale samozřejmě pokud někdo přijde v jiném věkovém rozmezí, nebráníme se tomu ukázat mu prostě, jak hokej funguje tady u nás a domluvit se třeba na případných dalších jiných trénincích. Jde ale především o nováčky. Co je na ledě čeká? Začínáme od začátku. Jsou to opravdu dětičky, které na bruslích nestály, takže je pro ně připraveno spousta trenérů, spousta pomůcek, aby prostě byli schopni to zvládnout, postavit se na té brusličky a vyzkoušet. Budoucí malí hokejisté ale budou moci také sledovat, jaká práce je bude čekat dál. Pro děti máme připravené ukázky tréninku na ledě, také ukázky suché přípravy a samozřejmě dostanou i nějakou maličkost za účast na náborové akci. Určitě počítáte, že s dětmi přijde i dospělý doprovod. Co bude připraveno pro dospělé diváky? V rámci této náborové akce se uskuteční zároveň přátelské utkání HC Plzeň Old Boys a HC Tachov Old Boys, takže určitě zveme i dospělé, přijďte se podívat a pobavit se hokejem. Ještě jsme ovšem nezmínili to nejdůležitější, datum a hodinu téhle náborové akce. Pozor, týden hokeje na zimním stadionu v Tachově vypukne v pondělí 26. září v 16:30 odpoledne. Jestli jste si nestačili datum, čas nebo další podrobnosti poznamenat, děti se je dozví ve školách z propagačních letáků. Chystá se rozvoz vlastně letáků tady na tu akci a chceme vlastně i do škol všechno přinést, aby ty děti byly informované a rodiče především, aby prostě přišlo co nejvíce lidí. Nezapomeňte, na zimním stadionu vás a budoucí malé hokejisty přivítají v pondělí 26. září od 16:30 odpoledne.